Zdraví, dámy a pánové, a vítejte u dalšího videjka. Dneska se podíváme na rumory kolem filmu Black Adam. Rumory, které jste určitě všichni zaslechli nebo aspoň viděli, a to je to, že Dwayne Johnson chce Henryho Cavilla jako Supermana ve svém filmu. A nebo v pokračování. Protože první rumor je o tom, že v Black Adamovi má být podtitulková scéna, kde se má objevit Superman v černém obleku ze Zack Snyder's Justice League. Což jenom sam o sobě zní strašně cool. A kdyby se to fakt stalo, tak ty vole všichni zase úplně vybouchnou. Jde hlavně o to, že Dwayne Johnson strašně dlouhou dobu bojuje o to, aby se Henry Cavill vrátil jako Superman, když už Warneri nechtějí udělat pokračování Justice League nebo Man of Steel 2, tak aspoň ať ho vrátí do jeho filmu. A právě se mluví o tom, že by byl, že ve dvojce by mohl být jako Black Adam versus Superman, nebo že právě v té podtitulkové scéně, nikdo jako neví, jenom prostě Dwayne Johnson furt o tom mluví, chce ho tam, Cavilla, a myslím si, že je celkem velká pravděpodobnost, že by se tam mohlo objevit, buď v té podtitulkové scéně, nebo v pokračování, protože jako buďme upřímní, Dwayne Johnson cokoliv, co si řekne, tak to většinou dostane, takže tak. A sám Henry Cavill v nedávném rozhovoru uvedl, že prostě se Supermanem ještě má nevyřízené účty a že by se do té role strašně chtěl vrátit a prozkoumat ten charakter vlastně po Man of Steel, BVS a Zack Snyder Justice League. Celková jako taková divná věc, že nejznámější postavy DCčka Superman s Batmanem vlastně v DCU nemají vůbec žádnou roli. Teďkom v tom novém. Jo, oni to jedou přes Wonder Woman a přes Flashe a takový ty největší dvě ikony, jako je Batman a Flash. Teda, Batman a Superman. Nikde nejsou. Ano, Batman s Pattinsonem, ale já teďkom beru DCEU. Protože ono je to na jednu stranu strašně vtipný, že prostě oni mají Henryho Cavilla jako Supermana a chtějí se ho zase zbavit. A vůbec ho nikam nespoří, to je úplný potenciál v tom. A sorry, ale jako filmy jako Batgirl, Blue Beetle a takový spoustu lidí nezajímají. Prostě zajímají ty velký postavy, ty nejznámější postavy, jo, jako je Superman, Black Adam. Já neříkám, že to jsou špatné filmy, nebo že se na ně vůbec netěším, ale klidně bych radši viděl pokračování Man of Steel než Blue Beetle, upřímně. Jo, a to mě prostě dostává k otázce, jak jako ten Black Adam bude zapadat do DCU, jestli se odehrává v minulosti, v budoucnosti, nebo tam prostě že se to bude tak jako mixovat, že třeba 40% filmu bude v minulosti, 60% filmu bude v budoucnosti. Jo, když tam mají být ještě ty náznaky na tu válku, co bylo, jak poprvé stoupil Darkseid v Zack Snyder's Justice League, protože to pár měsíců zpátky říkal buď scénarista nebo režisér, že tam prostě já, že Black Adam patří jako do toho Snyderverse pomyslného. Jo, a další jako taková zajímavá věc je, že by si ti Warneri mohli ten DCU svět trošku jako urovnat, jo, protože máte tady Black Adama, který očividně prostě chce být ve Snyderverse, jo, a pak tady máte filmy jako je Batgirl, Blue Beetle, Flash, jo, který patří do toho nového DCU a jsou úplně v jiném tónu, než má být Black Adam. I když Black Adam bude mít PG-13 rating, tak se z toho snaží přivyšťavit úplně maximum, jo, aby to bylo na té hranici PG-13 a R ratingu. No a když jsme u toho ratingu a u celkového vzhledu a tónu filmu, tak mě zajímá ještě, jak to by vypadat, až je postaví proti sobě se Shazamem. Protože si to nedokážu vůbec představit. Upřímně si myslím, na závěr, jo, upřímně si myslím, že budou v tom filmu, jako v Black Adamovi, narážky na celý ten Snyderverse a že se v té potitulkové scéně fakt objeví. Protože je to Dwayne Johnson, jo, velikánská hvězda Hollywoodu, jo, ten, co si řekne, tak prostě má. A vsadím se o cokoliv, že Henry Cavill v té podtitulkové scéně bude. Dává to dokonalý smysl. A když nebude v podtitulkové scéně, tak bude v Black Adam 2. Vsadím se o cokoliv. Jako tohle bylo jen takový rychlo videjko, jo, určitě mi napište, co si o tom myslíte vy. Zároveň mi napište, co si myslíte o mojí nový profilovce, co mám, podle mě je úplně úžasná. A zase z nějakého dalšího videjka. Tak zatím, čus.